Myslím si, že knížky se dají dělit v zásadě na dvě skupiny. Knížky, které se těšíte otevřít, a knížky, které se bojíte otevřít. V případě knihy Christophera Browninga, která se jmenuje Obyčejní muži, 101. záložní policejní prapor, jsem měl spíš ten druhý pocit. Dlouho jsem tu knížku nechával ležet jako takového bubáka pod postelí a bál jsem se ji otevřít. Je to tím, že se věnuje tématu holokaustu. Kdykoliv se věnujete tématu holokaustu, tak podstupujete určité riziko, a to riziko poznání. To znamená, že se dozvíte něco o lidské povaze, co vám nebude možná úplně příjemné. Holokaust je tématem, se kterým se setkáváme často, ať už v televizi nebo formou různých informačních kampaní. Nicméně ten pojem možná už pro některé nemá takový význam, nebo netuší, jaký význam měl pro ty, kteří ho zažili. Proto si myslím, že je dobré podívat se na tématiku holokaustu také příběhem jednotlivých účastníků, a to nejen obětí, ale i pachatelů. Christopher Browning se v této knize věnuje jednotce, která se podílela na vyvražďování Židů v Polsku obsazeném tehdy německou armádou. Je na ní zajímavé to, že pracuje takzvanou mikrohistorickou metodou. To znamená, že se věnuje příběhům jednotlivých příslušníků této jednotky. Jako pramen sloužily Christopheru Browningovi vyšetřovací spisy, které se v 60. letech vedly v souvislosti s trestním stíháním některých policistů z této jednotky v západním Německu. Mikrohistorický přístup je unikátní v tom, že se věnuje takzvaným malým dějinám, kdy na malé skupině nebo malém geografickém celku se snažíme dokumentovat nějaký větší jev. Mně osobně se tohle hodně líbilo, protože ty velké dějiny, které jsou často v podání středoškolského dějepisu, tak působí, že vlastně dějiny nejsou nic jiného než jen rozhodnutí několika vrcholných monarchů, prezidentů, případně vojevůdců. A člověk si tak snadno může myslet, že není nic jiného než jenom malá figurka na velké šachovnici strategických her. Právě tady tento přístup mikrohistorický ukazuje, že i když samozřejmě žijeme v nějaké objektivní realitě, tak každý z nás se s ní vyrovnává po svém. Prostřednictvím knihy Obyčejní muži se můžeme vcítit do role pachatelů holokaustu, kteří také nevždy přijímali rozkazy samozřejmě, nechovali se jako roboti. Můžeme pozorovat jejich různé emoce, jejich různé reakce na to, jak se měli zachovat podle vyšších rozkazů. Postupně tak v knize procházíme celou druhou světovou válkou spolu s touto jednotkou a vnímáme nejen to, jak se stavěli muži z této jednotky například k rozkazům ke svým nadřízeným, ale i to, jak se postupně vyvíjeli. Jestliže jsem na začátku řekl, že jsem měl z té knížky strach, tak zpětně musím říct, že to byl strach zbytečný. Ale musím říct, že celkové vyznění té knihy je, aspoň pro mě osobně, spíš naděje v to, že i když procentuálně nebylo to množství mužů, kteří se odmítli zachovat v rozporu se svým svědomím veliké, tak přece jenom se tam takoví lidé vyskytovali. A to mě osobně dělá velkou radost, naplňuje mě to nadějí v to, že i když člověk do jisté míry je vydaný v šanc dějinám, v šanc okolnímu světu, okolním lidem a nemůže ovlivnit úplně všechno, tak se může zachovat podle svého svědomí. Na závěr už jenom dodám citát z knihy jiného historika, švédského historika Petra Englunda, který vystihuje podle mě
to, jak se dokázali někteří lidé i v těžkých podmínkách druhé světové války zachovat. Nikdy nemůžeme být redukováni jen na jedince pochopitelného sama o sobě, nebo jen na zrcadlení vláčné bez vlastní vůle historií. Vždycky jsme obojí stvoření i stvořitelé. Vždycky si můžeme vybrat.